Takže ahoj lidi, já jsem Puštík a vítám vás u mého nového videa. Tentokrát to bude video, jak si dát pouva do počítače. Takže je to celkem jednoduché, ale natočil jsem prostě pro vás návod. Takže půjdeme na server Ulož.to, takže můžeme jít na Google. Odkaz vám dám toto do popisku videa. A tady si zadáme BlueStacks, nebo jak se to čte, já nevím. A stáhneme si tady toto první. Vidíte, že to tady mám. Takže odkaz budete mít v popisku videa. Tak a nyní si tady dáme složku. Já už to tady mám stažené, vy si to stáhněte. A je to jednoduché, jenom si to nainstalujeme. Continue. Ano, zaškrtneme. Install. Můžete tam mít teda jakékoliv hry, co jsou na Android, co jsou zdarma, myslím, že si tam můžete i koupit hry, ale myslím si, že to je zbytečné, že to spíš jenom kvůli tomu pouvovi nebo Angry Birds. A to myslím si, že je to celkem užitečná aplikace, myslím, že je to i pro tablety. Vlastně, funguje to tak, že se přihlásíte přes Facebook, nebo přes YouTube, nebo přes takové ty sítě, Google, nebo no, myslím, že Gmail nebo tak. A vás to automaticky přesměruje na to a můžete si tam dát jak kdyby ten Android Market a stáhnout si tam ty hry a takové a hrát to tam. A vlastně, když ještě to má jednu výhodu, vlastně, že můžete třeba nachytat svoje kamarády, jakože na to, že třeba máte nový mobil, že jim napíšete tady z tohoto a jim se tam vlastně zobrazuje, že píšete z mobilu. Takže až se mi to nainstaluje, tak to bude za chvilku. Já nevím teda, co bych říkal, teďka dlouho nebylo video, tak tohle je taková odměna. Takže, když tak tady máte ten, stejně to budete mít v popisku videa, takže to bude to. Doha, já jsem si to měl jako já už to mám nainstalovat, akorát jsem si to odinstaloval. Vlastně tady se vám zobrazí potom ikonka. Tak, restarting BlueStack. Tak. Nevím, jestli jste to teďka viděli, tak vám to pustím tady tak. To byste měli vidět. Takže. Nacházíme se v té aplikaci. A teďka už stačí jenom udělat pár věcí. Takže si dáte zobrazit nabídku. Nejspíš teda, aspoň doufám. Ne, tak zobrazit nabídku to nejspíš nebude. Jo, ne, sorry, nastavení. A tady si dáte správa účtu. A dáte si přidat účet. Zvolíte si tady, co chcete. Zvolíte si tady třeba například Facebook. Zadáte si svůj e-mail, normálně můžete psát na klávesnici, akorát je to anglická klávesnice a heslo, takže bacha na heslo, protože, jak říkám, je to anglická klávesnice a to. Jo. Jsem zrovna nechtěl. Nevadí. No a přihlásíte se, dáte to, no vlastně dáte tady prostě vyhledat. Dáte si POU. Tak. A tady máte POU. Protože ten klasický POU. Tady vidíte, už ho mám nainstalovaný. Takže už si ho nemusím instalovat, když si na to kliknete, vám se to nainstaluje. A pak už si jenom tady nainstalovanou, kliknete na to, pustíte ho, vidíte. A už můžete vlastně normálně krmit ho, hrát s ním hry, cokoliv. Takže vidíte, level 4 už mám. Já to teda nehraju nějak aktivně nebo tak. Spíš jenom tak chvíličku. Ani mě to nějak extra nebaví. No, tak a tohle bude asi tak všechno. Odkaz vám dám do popisku videa. Uvidíte to, buď to bude na YouTube ještě dneska, 26.2.2013, nebo to bude až zítra, 27. To se ještě uvidí. A já se s vámi asi rozloučím a ahoj!